Ahoj, paření. Zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Přeju vám hezký večer. Vítám vás u druhého gameplaye z Poldy jedničky, který teďko nedávno vyšel na Steamu. Máme to i s návodem, který je součástí i hry. Dá se kdykoliv zviditelnit a mnoho dalších vychytávek v rámci Steam edice. Dáme si intro. A já koukám, že mi jde zvuk omylem ještě vedle. Tak to opravím zatím. Tak už jsem tady. Už jsem slyšet jenom jednou. Tak já zdravím Andyho, Jakuba, Rushgamera, Martina, Morderaka, Mišáka, Adamiska. A další Sovereign třeba. Jdu vám nastavit generování paskoinů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, loto a interakce. Dneska začínám o něco později, v 9, protože jsem tady ještě stříhal, ale měl nějakou práci. Vyráběl jsem už ty vouchery i v rámci pobytu Itálie, takže mám furt co dělat. Tak mělo by to být puštěný ještě teda to loto. Tak. Zdravím Furyho, taky přeju pěkný večer. Připojím si sluchátka. Teď už by mělo všechno šlapat a běžet. Takže druhý to gameplay. Dáme pokračovat. Nejde nám zvuk, to opravíme. Snad, teda doufám. Stále nejde zvuk. Už jde. Už nám to hraje. Promluvíme s dědou. Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to víš, že jo, jen se ptej. Proč se svojí ženě vlastně nevzepře? Proč se svojí ženě vlastně nevzepřete? Viděl jsi? To mluví nárožný tohleto plešouna. Proč se ptáme? No, viděli jsme ji, jo, viděli jsme ji vlastně, ona nás nechtěla pustit, my jsme se museli dostat do toho okna, ona je šílená, ta ženská. No, budeme ho vyslýchat, on je svědek totiž. Tam došlo k nějakému únosu. Kde byl v době únosu? Kde jste byl v době únosu? No, přece na to, na místě činu. Ha, teď jste se teda podřekl. Podřekl? Jak to? Prozradil jste se jako malej kluk. Cože? Vyklopil jste mi do očí, že jste byl u únosu. Ha, případ je uzavřen. Ha, hoj, musím si dát kafe. Já zdravím Ondru na streamu, chatu. Máte právo nevypovídat. Vždyť já jsem přece... Cokoliv řeknete, může být u soudu použito proti vám. Povídám, vždyť já jsem přece svědek, proto jsem byl na místě činu. Sorry, já zapomněl. Kondra se taky přišel koukat. No, minule, jak jsem hrál jedničku, tak mi tam psala nějaká holčina, že škoda, že jsi tam nebyl, že ty jsi na ty adventury, že by si seděl na ten stream líp, no, ale ty poslední dobou nechodí. Ty jsi moderátora, ale nikdy jsem tě moderovat neviděl teda. Tak ti ho dám, ale choď tam ty streamy, aspoň když nechodíš. To, ale příští týden přijdeš, veď, zahrajeme společně, bylo by to fajn. Dáme toho standardního moderátora teda. Já jsem tam dělal nějakou česku a nějak si tam vypad z toho taky, protože nemoderuješ. No. Tak.
Jaký vztah jste měl k Hostinskému, se zeptám. Jaký vztah jste měl k Hostinskému Janu Kostřábovi? Vztah. On byl prostě na babi a já na pivo. Tak jaký pak vztah? Máte pravdu, to by neklapalo. Kdy došlo vůbec k únosu, to jsme se ještě neptali asi. Kdy vůbec došlo k únosu? To je mi otázka. Jak to mám, prosím tě, vědět? Třeba v tu chvíli, já nevím, odbíjeli hodiny nebo tak něco. A víš ty, kluku, že máš pravdu, kluku. Prohodil jsem s Hostinským pár slov, jo? Vydal jsem se zase domů a najednou slyším dva výkřiky a přesně v tu chvíli začaly odbíjet hodiny. To je skvělý. A kolik bylo? No jak to mám vědět? Já vzaloj na ramena mazal pryč. Tak to vám teda pěkně děkuju. No nevíme přesně v kolik hodin a bylo to v celou teda. Ve středu Ondra přijde, no těším se, dáme Spencera Hilla, bude sranda, pořídím piva tady, pizzu. To má hned Ondra větší náladičku potom. A jinak tady Krištof je taky na adventury, taky má rád adventury, to je dobře. Jak se soužil Velikonoce a apríla pracovně? Tak, mohl byste mi teda popsat, jak ten únos vypadal, se zeptám. Ale dal jsem si dobrý oběd, dal jsem si králíka s bramborovým knedlíkem a se špenátem. A byl dobrý. Překvapivě máme tady takovou restauraci, která má otevřeno i na 1. dubna. A ono je dneska apríla vlastně. No, ještě jsem nikoho nenachytal. A vy můžete nachytat mě. Tak. Mohl byste mi teda popsat, jak ten únosce vypadal? Ne. Počkejte, jak to, že ne? Podívej se, ty kluku, ušata. Já nechci, aby si na mě za to pak někdo doslápnul. I když to tak nevypadá, ale už nejsem žádný mladík. Bez starostí, přes vaši ženu se nedostane. Kde pak? Tohle ti prostě neřeknu. Chcete mařit vyšetřování? To ne. Prostě ti to, hochu, neřeknu, no. Pavel se ptá, jestli někoho tou, jak se tomu říká, vyšukal? No to je v polštině, když by to jako vyhledal. Ale to se říká jinak, že jo? Vyšňupal. Ne? Vyšňupal. Vyšupal. Ani vyšňupal. Vyšupal. Tak Ondro, vyšupal si nějakou holčinu? Tak máme na to dotaz tady. Ani kdybych slušně poprosil? Ne. Zatýkám vás. Lapče nešťastná, co tě to popadlo? Nedá se nic dělat, nechcete spolupracovat. Myslím, že nemáš šťastný den, hochu. Právě jsem totiž na všechno zapomněl. Počkejte, jak to myslíte, zapomněl? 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 A to si jako už nevzpomenete? Ne. Bychom mu měli osvěžit paměť, teda důležitý svědek, vlastně jediný, který ho máme a on si nic nepamatuje. Neexistuje něco, co by mu vrátilo paměť? Neexistuje něco, co by vám vrátilo paměť? No, vlastně jo. Víš, teď když mám to domácí vězení, nesmím si spočít ani na skleničku piva. Dobře, ale s vaší ženou není rozumná řeč. Jí do toho neplet.
stačí, když mi přineseš jen jednu lahvinku. Teď je hospoda zavřená. Jednu, povídám jedinou lahvinku. A kde jí mám vzít? Ach, vidíš, zase cítím, jak mi pomalu selhává paměť. Dobře, už běžím. Takže lahvinku bych chtěl, jo. Uhum. Takže je to alkoholik starý. Příští rok bude PlayStation 5 Pro, jo? Dneska to Sony oznámilo, to nevím ani. Jsem neměl čas brouzdat po internetu. Jo, oznámilo to takhle. Já psali nejdřív, že by to bylo na podzim už letos, tak příští rok teda, jo. No tak pořídím, samozřejmě. Budu to mít. Budeme pak přes to hrát v lepší kvalitě. Pavel dohrál dřív Horizon 2 než já. Mně chybí hodina a půl poslední. No. Ale nedohrál si furt The Last of Us Part 2? Přitom to není tak dlouhý. Jak to, že to nemáš dohrané, Pavel? Dohraj to. Tak a co mají ty s inventářem? Já už to hraju po druhý. Já už to jednou dohrál. Mám náskok víc než jednou tolik, než ty. Jsi ostuda. Ale já to hrál na PlayStationu, víš? Protože to na PC se nedalo. No ale ty to taky nemůžeš dohrávit. Když ono to vlastně ještě part 2 pro PC nevyšlo. Ty hraješ jenom PC verze. Aha. No tak to je. Teď už to chápu, proč to nebudu dohrát. Ty máš jenom ten počítač. To je mi líto. Musíš pořídit ten PlayStation, Pavle, asi. Tak. A teď my musíme ten nějaký alkohol. Tady máme prázdnou lahev od piva. No, ale kelíme. Kde my vezmeme alkohol nějaký? Krmivo pro rybičky. Něco mu musím dát, abych ho uspokojil. Alkohol je. Tady asi z toho něco vyrobím. Zmačkneme kombinace. Lahev od piva, sirka, co je? Asi ne. To nůž na to taky ne. Šňůra na prádlo a nůž. Jo, to se dá. Máme kus šňůry rozdělený. Máme psa, můžeme kus šňůry uvázat psa? Nemůžeme. A psa dát tohle? Tady to nevyřeším. Tady to nevyřeším. Sirku na psa, to je blbos. Tady už asi víc neskombinuju. Kam se vydáme? To nevím, zápalky. Tak aspoň, že tu šňůru mám také rozdělanou. Ještě se ho zeptám. Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. Do hospody by se mohli, to je pravda. To víš, že jo, jen se ptej. Co nemění ředitele, jsou zvěsti, že je to kvůli Ghost of Tsushima, co vyjde na PC v květnu. Jo, že on to odsouhlasil a oni jsou proti tomu. Že on byl víc nakloněný těm portům na PC, kvůli tomu dostal výpověď. Nebo naopak, že se bránil třeba. Že nechtěl, aby ten port na PC vyšel, tak mu dali výpověď. Protože říkal PlayStation, a já myslím, že spíš druhý opak, protože on už ten ředitelem byl dlouho a on byl takovej, že nevycházely ty exkluzivky na PC a teď to Sony pouští. Takže on říkal, ne, aspoň nějakou exkluzivku Sony musí mít. Já už to čtu ty komentáře v diskuzích, jak oni píšou o tom, že některý jakoby hráči, že už není potřebný ten PlayStation, těch pár titulů, teď stejně vyjdou na počítače. Tady v tom, čem byl PlayStation jedinečný, tak přestává být, protože ty hry jsou tu všude. Tak. To je na jednu stranku taky pravda. No. Ale teď pojďme řešit poldu a ne PlayStation, ten vyjde stejně až příští rok, to pročku. Co vůbec tak pozdě v noci chtěl? Co jste vůbec tak pozdě v noci chtěl? No,
co bych tak asi mohl chtít v hospodě? Sandále! Nebuďte sarkastický. Tak Aleš mi radí do hospody, Krištof mi radí na stanici nebo do redakce na nástěnku, že by tam mohlo být nějaký nový oznámení. Tak to asi uděláme. Obojí. Já zdravím Martina, Milkuce, čau. Ale budeme mu vyhrožovat. Jestli okamžitě si nespomene, zavolám ženu jeho. Jestli si okamžitě nevzpomenete, zavolám vaši ženu. No, jen do toho. Dělal jsem si legraci. A vážně všechno zapomněl? Vážně jste na všechno zapomněl? Zapomněl? Prozatím s Bohem. Jedinou exkluzivku, co má PlayStation, tak je NHL. Jako to není exkluzivka, to je na Xboxu přece NHL série. Nevychází na PC, ale je na obou konzolích. To není exkluzivka. Exkluzivka je, když to je jenom na PlayStationu, ale není to na Xboxu. Tak tady máme hotovo. Zatím, prozatím. Ať se teda vydáme jinam. Tak zkusíme hospodu. Jsi mi mám položit hádanku? Tam by se mohli sehnat alkohol přes tu dílu. Proč? Aby byla legrace přece. Co je na hádance tak legračního? No na hádance nic. Tak sem s ní, až se zasmějeme. Co je to? Je to klokán. Jak to kde? Co jak už, to? Už to vím, ona mluví jenom o klokane. Před chvíli jste řekla jak to? Jak to neplatí? A co teda? Co je to? A to platí? No samozřejmě. Ježi, ona je taky šábla. Tak, budeme točit kolotočem, pak budeme pokračovat s touhle šílenou ženskou. Tak já se kouknu, jak to dopadlo. Kdo vyhrál? Pavel byl třetím, má 20 pařkovinů, zdravím Bruse. René je druhý, má 50, vítězem se stává Jakub Macek, má 100 a je člen, tak mu zatočíme kolotoče. Jakubovi. To je hodně štěstí. Tak, udržím palce. Jakubovi jsme vytočili. No, krásně došlo to až do tohohle toho krásného žlutého, skoro zlatého. 500 paškojnů, Jakub Macek. Takže teď budeš mít 88 621. Je to tam, gratuluji. Tak, můžeme pokračovat. Pavel někde četl, že NHL je exkluzivka na PlayStationu a Xbox kvůli licenci, takže to exkluzivka je, protože to na PC nevychází. Když se řeklo PlayStation exkluzivka, tak to byla exkluzivka, že to nebylo ani na PC, ani na Xboxu. Jo? Potom musíš jedině dodat slovíčko, třeba, že to je konzolová exkluzivka. Jo? To není PlayStation, to je konzolová exkluzivka. V tom případě tam je víc konzolí, což je pravda. Jo? Xbox. Takže to není PlayStation exkluze, je to konzolová exkluze. To je rozdíl. Víš, pane. Tak. Proč neplatí, jak to i, co je to? To je nějaká magořina. Proč neplatí, jak to i co je to? To je nějaká magořina. Špatně. Můžete ještě jednou? Jak to? Vždyť jste mi ještě nedala tu hádanku. Ale jo. Já nic neslyšel. Tak znova. Jak to, že znova? Teď už jsem se ptala, co je to? Já vím, že to je klokán, ale nechám se podat asi. Dám se podat. Dám se podat. No přece klokán. Mně to bylo jasné. Klokán je to. To je blázen. Blázen? S takovým ničemou nestratím už ani slovo.
Vlíz do sklepa pro pivo, no to bychom potřebovali, to by se dali tomu alkoholikovi. Žádná mříž. Kdybych neměl tak velkou hlavu, tak bych určitě hravě proklous. Musíme si to psát. Hele, tady je něco načtení. To jsme četli ty letáky. A tady je koš, koukneme do koše. Ne, tam asi nic není. To jsme četli, to oznámí. Občané, asi. Hospoda byla z důvodu vyšetřování dočasně uzavřena. Sami se zasadíme veškerou svou silou a intelektem o její opětovné otevření. Policie. No, je to blbý, když je jediná hospoda ve městě je zavřena. Sucho v krku kvůli tomu. Petice plus 20 podpisů k libovolnému použití. Pozor, zaběhl se mi pes. Je to doga a umí hrozně rychle utíkat. Pokud byste s ní, nedej bože, přišli do kontaktu, předstírejte, že vás nevidí. Tak to je asi nebezpečné. Zkusíme toho psa do té díry a on musí být nějaký přivázaný, ale já mám tu šňůru, mě to nejde na něj. My ještě něco potřebujeme. Z Verimax, tam bychom mohli něco koupit asi na toho psa. Něco mi tam chybí asi. Zkusíme tam jít. Něco bych vyloženě sebral, ale zeptáme se. Krmení... No, mohl by se krmení... A krmení neprodáváte. Pro psa možná. Pro jaký zvířátko potřebujete? Krmivo pro psy. Chtěl bych krmivo pro psy. To bude za 30. On je takový chcíplej. Dáme mu krmivo třeba... A nebo bychom to krmivo mohli přidělat na nějaký ten, aby on šel za tím. Že bychom mu to dali jako dopředu. Kombinovat se to nedá napsat. Ne. Můžeme vzít nůž a otevřít to krmivo, ne. To by, kdyby šlo kombinovat něco s tím dělat, tak by tam bylo o to nejde. To jsem kupoval zbytečně. Kočky, krmivo pro kočku, to asi ani nepotřebuji. No a pak jste mi ještě radili, co? Hospoda z Verimax. Já se kouknu asi na nápověd. Napadl mě důmyslný plán. Zajel jsem znovu do Zverimaxu a pořídil jsem si pejska. To už ho máme. Na stanici jsem si na nástěnce přečetl leták. A cvičiště, ten pes není vycvičený. Teď to je lempl ten pes. Musíme ho vycvičit, takže jedeme na stanici, přečteme si letáče. Bude nějaká novinka tady. Tady zrovna nic. Musíme jiný leták. Leták 2, leták 1. Pozor, pozor. V Lupanech je otevřeno nové cvičiště. No, tak to asi ono. V Lupanech. No a kde přesně? Pozor, pozor. Tak to už víme, že je otevřený a možná, že se nám bude ukazovat na mapě. Je tady cvičiště? Je tady. Tak jdeme cvičit pejska. Pokecáme s vojákem, snad mě pustí. Zvedněte tu závoru na moment, potřebuju projít. Toto je vojenské cvičiště. Civilistům a jiným nepovolaným osobám vstup zakázán. Neptal jsem se, co to je. Nebo vy jste něco zaslech? Já totiž ne. Ale mám příkaz, abych to každému řekl. Tak dobrá. Teď už jsem si to vyslech, tak tu závoru zvedněte. To tedy myslím, že nemůžu. Jak to zase? Mám totiž další příkaz splnit zde nařízení v příkazu 1. Pane jo.
Máte ještě jiný příkazy? Už jen příkaz číslo 3. Co je to? Když někdo začne utíkat, tak mám střílet. Kriste pane. Ten je tvrdý, jde, no? A co kdybych tudy utíkal já? Tak a co kdybych tudy utíkal já? Střílet. Jen tak? Jen tak. Teď konečně chápu, proč je tolik vtipů na vojáky. Dovoluji si upozornit, že mnohem víc jich je na policisty. Skutečně? Teda já jsem v životě žádnej neslyšel. Co třeba tenhle? Hele, vtip o policajte. No nic moc. To znám teda o vojákách lepší. Tyhle, teď je ten vtip vůbec... To nechápu. To tam mohli nějaký vtip dát, a ne dát tmavou obrazovku na setinu vteřiny. Tak už konečně zvedněte tu závoru. Vážně nemůžu, co kdyby mě někdo viděl? Tak zavřete oči. Co je to za nesmysl? No, když vy neuvidíte nikoho, pak zákonitě nikdo neuvidí vás. To je zákon optiky. Vážně? To jsem nevěděl. A kde mám zaručeno, že to funguje? Tak si to vyzkoušejte. Tak a teď by se mě zvedl. Viděl vás někdo? Něco můžu vědět. Měl jsem zavřené oči. No právě. Podívejte, to se mi nějak nezdá. Radši toho necháme. Ty vole. Já mám něco na oči. Můžu něco na ně použít, co mám tady, na bice? Asi ne. Tak jak to jde? Nic moc. A jak je to s tím střílením a během? Když někdo začne utíkat, tak mám střílet. Nebo tak něco. Jak nebo tak něco? To už si pořádně nepamatuju. Vím, že tam bylo něco o střílení a oběhu. Cože? Takže vy byste tu klidně odprásk člověka a ani nevíte, jestli je to správně. Rána sem, rána tam. Jak to myslíte, rána sem, rána tam? Vždyť tu jde o život. Nemějte strach, nic se mi nestane. To se mi snad zdá, takže já tu honím únosce, a tenhle si tu klidně řezničí. Od tebe to sedí. Je mi zlé, jdu pryč. Ty vole, tak musíme vymyslet něco jiného na ní. Tak jak to jde? Nic moc. Ještě mu vysvětlíme ten vtip. Jestli chcete, tak vám ten vtip vysvětlím. Takže, bylo to takhle. Už to chápete? Já vás teď neposlouchal. Mě zarazila ta tma. Tak dobře, ještě jednou. No jo, teď jsem si toho všimnul taky. Co to bylo? Nevím, mě to překvapilo už prvé. Že by mrak. Těžko. Tak už konečně zvedněte tu závoru. Vážně nemůžu, co kdyby mě někdo viděl? Myslíte si, že by to hned běžel nahlásit? No to si pište, že by to běžel nahlásit. Jeee, ten by pláčil. Tak vidíte, a co říká příkaz číslo 3? Když někdo začne utíkat, mám no vidíte. To mě nenapadlo. Tak dobře, přemluvil jste mě. Ale musíte mi slíbit, že to na mě neřeknete. Slibuju, někdo se ho mě pustí konečně, to já čumím. Čestný policejní, že to nikomu neřeknu. Tak jo, a já vám zase dávám čestný vojenský, že tu závoru zvednu. Na co čekáte? Čemu se tlemíte? Že jsme si tak pěkně popovídali. Cože?
popovídali. To zní jako kdybyste tu závoru nechtěl zvednout. No ano, zní to tak. Když jste dal čestný vojenský. A vy zase čestný policejní. No nic, aspoň jsem to zkusil. Tak se neměl říkat to policejní, to mi nevěřil. Slibuju, že se to někdo nedozví. Nahlásím to jenom v tom případě, že mi neotevřete. Zkusím dát to. Nahlásím to jenom v tom případě, že jsem si myslel, že mi to otevřete. Vyhrožujete? Ne. Jen vás vydírám. A není to trestný? Ne. Myslím, že lžete. Zdá se mi, že už si moc dovolujete. Asi vytáhnu pistoli. Výborný nápad. Porovnáme ji s mým samopalem. Sakra. Slibuju, že se to nikdo nedozví. Já vám nevěřím. Proč? Máte takovej divnej lesk v očích. To jsou slzy. Vybrečíte? Proč? Protože mě nechcete pustit. Ale jo, to jsem nechtěl. Chcete kapesník? Ne. Tak víte co? Já vám teda otevřu. Ty vole, já už tomu nevěřil. Tak to je půl... 10 minut to přemlouvám, aby mi otevřel. No tak sláva, konečně. Rychle, dovnitř. Teď prolejzačka, vypustíme psa. Jakub se ptá, jestli budu hrát Runway. No, já jsem měl tenkrát verzi, která měla češtinu a už jsem ji nemohl sehnat. Kdybych sehnal s češtinou, tak bych to hrál. No. Já nevím, jestli to byl první díl nebo druhý. Asi tu jedničku bych rád zahrál. Líbilo se mi to, ale nemám překlad. Když tak na e-mail paranskyre@gmail.com můžeš poslat odkaz, kde to třeba je, kde to se ženou, s češtinou. Zahrál bych to. Tak jdeme vytáhnout psa. Tady ne. Podíváme se, co můžu použít tady. Co je tam na ty ceduly napsané? Nepovolaným osobám vstup zakázán. Mám hodit prázdnou flašku na cvičiště, jo? To je tady. A to bude aportovat ten pes. Strom, prolizačka, kladina. Tak mi to nenabízí nic na házení. Kdyby ta flaška šla použít, vybereme tu flašku prázdnou. By mi to napsalo něco. Nepíše to nic. Můžeme jít ještě někam dál. Nemám něco s tou konzervou udělat. Ty jsi dneska do nějaké blbé náladě, ne? Nejsem. Vypadám na to. Nejsem blbý náladě. Já se podívám do toho, do návodu. No už mě jako akorát trošku vytáčel ten hlídač, si myslíš takhle, protože mě furt nechtěl pustit, ale naštěstí jsem se tam dostal. No píšou o lahvi a portovat lahev. Tam jsem naučil pejska a portovat lahev, tak nemám tu lahev použít na toho psa nejdřív. Takhle. Jo, to musím použít v tom inventáři. Najednou vožil, byl jak mrtvej. Tak, a z pejska se stal pivní stopař. Jo, my jsme vlastně naučili na flašku piva, takže on teď si čuchnul toho piva. No a už ho mám asi vycvičil, to byla rychlovka. Vzít pivního stopaře.
Dobrý. A teď bych mohl ten provaz na něj? Ne. Jo, asi budu muset uvázat, ne? Nebo to bude stačit jen tak? Možná, že to bude stačit. Tak jedeme k hospodě. Vypustíme ho tam. Tak on se vrátí asi i bez provazu, ne? Cvičený pes se umí vrátit. Dobrý, vlezl tam. No, máme vychlazenou dvanáctku. Pecka, a co ten pec? Ten tam zůstal. To už nepotřebujeme. Je volnej. To by se možná ani nevytáhli. Plačku nám dal. To nám stačí. Tak teď pojedeme ke Světkovi. Vlezeme nahoru a dáme mu pivo. Tak. Jsem zvědav, co nám poví za to pivčo. Vychlazená dvanáctka, no. To byly ještě ty lahve takový ty zelený, já si je pamatuju. Ty skleněný zelený. Tak ty jsi nezapomněl, děkuju. Schovám si ji na potom. Tak ten popis. Vidíš, já úplně zapomněl, tak diktuju. Jak diktuju? Co tím chcete naznačit? No, chtěl jsi přece toho viníka. Já ti ho nadiktuju a ty si ho pak pěkně na to nakreslíš. To nemyslíte vážně? Já neumím kreslit. Bez starosti to zvládneš. Nezvládnu to. No tak to aspoň zkus. Tak co? Zvládnul? Ne. Jen nepovídej. Určitě se skrytej talent. No, co s ním? Máme obrázek, to je nákres viníka, tohle to je kreslilo jednoletý děcko, ne? Z tohle popisu bychom asi nic nenašli. Hm? Ten popis, teď bychom měli jít do novin, ať to otisknou podle toho, asi jo. Ať to otisknou v novinách, že takhle vypadá ten viník. Pokecat se s ním už nedá, tak jedem do novin. Snad podle toho obrázku někdo něco pozná. Do redakce. Tak tady je šéfredaktor, mu to odnesem. Můžu ještě na slovíčko? Jasně, ale dělej, nemám času. Něco otisknout? Potřeboval bych něco otisknout. Zase? A co by to mělo být tentokrát? Já zdravím Kastla, kde bude Ondra? No, on byl před chvíli tady na streamu a říkal, že ve středu přijde. Dáme Spencera. Jo. Dáme si u to pivo, jak bude zábava, tak přijďte ve středu. Dneska je vlastně pondělí, že jo, tak to uteče rychle, no. Teď ten týden bude kratší, protože jsme měli jeden den volná. Takže zítra ještě něco streamnu a pak je tu Ondra. Hrubej nákres pachatele máme. Hrubej nákres pachatele obou únosů. Ukáž, dej to sem. Teda, řeknu ti? Ten váš policejní portrétista je pěkný prase. Tohle by klidně sedělo i na mýho psa. Tak otiskneš to nebo ne? Dobře, ale pochybuju, že se ti na tohle někdo ozve. Díky, zatím se měj. Jasně, ty taky. A když budeš něco potřebovat, zavolej mi na mobil. Dneska už jsem toho natropil až dost. Teď hajdy na kutě. Tak to bude asi první den máme za sebou. Teď už budeme mít druhý.
Nebo noc ještě to byla noc. Noc jsme prospali. Vůbec jsem se nevyspal. Nebo on se teda moc nevyspal. Tady asi nic. Skřínka tam asi nic nebude, ne? Koukneme se. Jdeme se podívat k babičce. Ta furt plete ještě. Chrápe prý. Já vím, že tu rostlinu máme nějak tady. A tady něco. Noviny jsou tady. Pod dveřma. A dopis. Třeba někdo nám už odepsal na tady inzerát. Byla rychlovka. Přečteme si dopis. Péšo vám, poněvadž toho lotra v novinách jsem poznal. Mám chalupu za lesem a tam mě také nandete. Budu na vás čakať. To je nějaký bača, ne? To psal. A v novinách je co? Přibývá mladě svých delikventů, lupany. Jo, docela dost textu a fakt to má hlavu a patu. Se to dá číst? Inzerce, sváně si přečteme inzerci. Vyměním své děti, hodící se například jako dekorace do bytu za soudek piva, spěchá. No, takový rodiče bych teda nechtěl vidět. Scháníš práci? Chceš být doma a přitom si vydělat prachy? 20 až 50 tisíc korun na tu dobu, když vyšel Polda tyhle prachy, tyba, to bylo hodně. To neměl skoro nikdo. Neváhej a kontaktuj naši společnost Heart and Light. No to bude nějaký podfuk asi. Neuspokojená zralá žena hledá muže pro hezké chvíle i erotické experimenty. Značka rajcují mě uniformy. Květa Ištoková. Ištoková. To je mi povědomí. Ořechová 12 lupany. Která to je ta Oštoková, nebyla to ta bába s tím klokanem? Je to ona? Nebo není? Já vím, že tam bude Lára potom a ta se jmenovala Ištoková, ta se nemenovala, ta se jmenovala Lára. To bude ta bába asi. Vyplatím hotově vysokou odměnu každému, kdo podá informace o Sleep Teamu. Tomza. Sleep Team je... jsou ty vývojáři, co udělali toho Poldu, jedničku, tenkrát. Zajímavé. Tak Andy píše, ta jednička by si teda zasloužila remake, jak jsou? No, tak to víš, je to port, no. Je to port, přidali tam nápovědu a možnost vidět všechny aktivní místa, ale graficky je to... Ještě je to možnost, si dá 16:9, se to roztáhne na moderní displeje, ale furt je to stará grafika dobrá. No. Mně to stačí, je to retro. He, dneska máme pondělí, v pondělí máme retro, takže to máte v rámci retra, stroje času, by se dalo říct. Mně se to líbí, mně to nevadí. Ale jako jo, dalo by se to ještě překreslit líp, samozřejmě, na dnešní dobu. Třeba jednou udělají jenom na hit-hitu, udělají novou akci, až nebude vědět už co, ještě bude Polda 4 a 5, že u nás týmo asi novej Polda 8 a potom by mohl udělat remake. A pak by mohl udělat remake remasteru třeba. Bude to jako z The Last of Us. No. Tak, dokud to budou hráči chtít, tak to bude. Pak to vyjde i pro PlayStation 6 verzi. No a co my to chceme? Jo, to jsme přečetli, tak se jdeme podívat k autu, jestli můžeme jet někam k tomu lesu. Salaš, to je ono.
To se nám teď nově objevilo. To bude ten, co viděl toho, tu osobu, kterou se otiskli v novinách. Do pytle, došel benzín, co ale teď? Nemám benzín, to je blbý. Musíme vyřešit benzín. Tady to asi nevyřeším. Do pytle, došel benzín. No, to je blbý, tyho. Zeptáme se souseda. To budou muset strčit sirku, dnes se soused nemá benzín, on nemá asi auto, tak to no, sirku má, nicméně. To musíme ořezat vlastně někdy. Já to zkusím. Tak nic. Jsme si zatelefonovali, nějaká služba, hotlinka pomoci. To bylo na policejní stanici. By jsme mohli. Já můžu ještě cestovat pěšmo podle mapy, ne? Takhle. Samozřejmě nevím, jestli právě u můzku. Tady nic není. To je dobrý, že mám tu mapu. Díky mapě můžu cestovat i bez auta. Ale do Salaše asi ne. Tak to už je i na mě moc daleko. To už je daleko jít pešky, no. Tady Honza se ptá, kdy bude vařen na relaxačním ráji. Tak příští týden už určitě. Dneska jsem to nestíhal. Ono ani nebylo kde koupit potřeby, když je jako svátek, tak mají zavřeno všude. Išto, u Ištoku. To bude ono, ne? Ištoková. To je ta nadrbaná, co chce ty uniformy. Tak to nebyla ta bába. To bude ta Lara, ten, ne? Ne, to je segra Lary. To není Lara. Zazvoníme. Dobrý den, pan Kráci. Jak to, že znáte mé jméno? Manžel o tobě často mluví. Ty jdeš asi za ním, že ano? Já jdu za váma na ten inzerát. Ne, já jdu za váma na ten inzerát. To je od tebe sice moc hezké, ale na schůzky se chodí jinak. No já musím mít kytku vlastně. Já nemám kytku. No jo. No, ale mám ten oblek, ne, ten uniformu mám. Kde vezmám kytku? Tady ji neodtrhám nikde. Ořechová. Krištof si myslí, že remaster na tenhle díl neudělají, protože to ještě nedělal Petr Svoboda a kluci ze Slip Teamu na to vlastně dělali, no. To by dělal si v případě, kdyby s tím souhlasil, já to asi nevím. Ondra zase odešel, no, ale on přišel jenom, abych mu dal moderátora a nikdy nemoderoval tady v chatu a pak se odešel, no. Ale on přijde ve středu. Tak. Já se asi kouknu do nápovědy to. Tady máme ten další den. Před sámoškou narazíme na sebevraha. A s kanistr... Jo, to je ten, co se chce nechat podpálit. No a má, ten má kanistr.
Aha, takže ten sebevrah bude před sámoškou. Takže jdeme... Sámoška tady. Jo, on je tady opravdu, s kanistrem. Cože? Vy jste ještě naživu? Jak vidíte, tak jo. No, to je holt smůla. Já to chápu. Radši jděte pryč, nebo na vás přeskočí plamen. Jaký vlastně máte důvod k sebevraždě? To je na dlouhé vyprávění. Škoda. To mě ani nebudete přemlouvat. Ne. Vás vůbec nezajímá, proč zemřu? Vlastně ani ne. Všechno to začalo v dětství. Podívejte se, to je vaše věc. Já dělám jen svou práci. Budu vám držet palce. Naschledanou. Tak, jako píše, že chybí starý čas, kde jsem to měl hosty. No, jak byl ten covid, tak už se to nějak jako všechno to, no. Ty kluci, ty tady z Retro Nation, ty jsem pak zval, už nikdy nepřišli. Ty tady přišli, to bylo ještě ve starém studiu, co jsem měl. Už asi 7 let, no. Těch hostů jsem tady moc neměl, pár jsem jich tu měl, no. Tereska, ta si našla nějakého chlapa, byla někde v Japonsku. To už možná ani nedělá to, ten svůj koutek. Já ani nechodím na ty srazy, protože není čas, jako, takže já jsem takový, jako, do práce chodím, ale na ty, jakoby, Nintendo srázky ne, tam jsem měl hodně hostů díky Nintendo srázku. No ale ten Ondra ve středu přijde, takže se ho dočkáte. Můžeš si, Honzo, koupit stream na přání? Co pak Honza psal? Něco bych chtěl, jo? Jo, ty bys si chtěl ten Survival. Už na to čekáš. Ten Star Wars Survival. To myslíš? No, někdy zahraju zase, no. Zadržte ještě. Už mě chcete zase přemlouvat. No, ale kde pak? Já jen, jestli je to legislativně v pořádku. A je? Až na pár formalit ano. Tak honem, ať mám to papírování z krku, než začne pršet. Budu vám držet palce. Naschledanou. Já bych chtěl ten kanister, no. No, ještě se koukáme v obchodě, jestli nemá něco, co by se nám čiklo. Prosím, ale vy už jste tu byl? Byl a už jsem tu zas. Mám tě pozvat na Diablo, jo. To si zahraju sám, prostě. Mýdlo, ovoce, žvejky, rýže, ořezávátko, něco bych potřeboval. Sprej, krabice, prací o prášku. No. Bylo mi potěšením nic toho nepotřebuji. Vás obtěžovat. Tak já hlavně nemám čas nikam jako chodit, to už bych pak neměl čas na stream. Já přijdu z práce, natáhnu se, abych byl svěží a pak streamuju, víš, takže ono jako, musel bych nějaký den vynechat, jako streamovat párkrát, potom bych mohl ty volný dny, takhle. Já teď mám tu Itálii akce, teď to připravu, tak to mám dost a nemám na nic jiného teď čas. Takže tak. A zase hosti budou a Ondra chodí, sice ne pravidelně, ale chodí. Takže asi bychom se vrátili, bychom mohli jít. Podíváme se ke stanici. Hledáme se, kde pak to tady je. Ha. Jsi duch? Ne. Ale ty jsi vrah. Když ty nejsi duch, tak já nemůžu být vrah. Máme na udělat hosty v Itálii, to určitě mám v plánu. Na houbelesáka, který se znova narodil, zase moc drzosti. Tam určitě, jo, že když někdo bude chtít a vezme ubytování se mnou, tak jo. Ale tady v tomhletom studiu si jako cizí lidi, pokud to není vyložit nějaká, jako, tak si zvát nechci.
Měl jsem tady dřív, ale teď už si jako nechce tady někoho zvat. Na co tu vůbec čekáš? Chci tě nahlásit pro pokus o vraždu. Z toho se hravě vykroutím. To by mě zajímalo. Jak? Likvidoval jsem nebezpečného hlodavce a úplnou náhodou... Jak jinak? Jsem trefil popelnici. Zní to dobře, ne? Zní to slušně. Skvělý. No, kdybych mohl, tak ti zatleskám. No, tak vidíš, tvoje žaloba by schořela jak papír. Přesto ji podám. Ale proč? Teď ti musí být jasný, že jsi bez šance. Blázne. Opravdu si myslíš, že jsi první policajt, který mě postřelil? Dám se podat. Samozřejmě, že ne. Myslel jsem si to. Měl jsi vsadit. Zdá se, že si věříš. Vystudoval jsem práva. Opravdu? Co jsi teda dělal v té popelnici? Čekal jsem na troubu jako si ty. Z odškodného mi vždycky kápne nějaký balík. Je to něco jako právnická brigáda. Vážně jsi myslel, že v popelnicích žijou bezdomovci? Já nevycházím z úžasu. Ty ses chtěl nechat postřelit? Přesně tak. Můžu ti říct, že jsi byl nejrychlejší pitomec, který po mně kdy vystřelil. To je absurdní. Nemůže ti to být. Proč myslíš? Nemáš jedinej důkaz. Tak schválně. Jestli uhodneš, co je pod tou sádrou? Co je pod sádrou? No ruka, co jiného by tam asi bylo? Ruka? Heureka! Já to uhád? Co jsem vyhrál? Zatím si postoupil do druhého kola. Tak co haranka, když to uhádnu, dostanu tu flašku. No, co by to tak mohlo? Flaška s alkoholem. Ne. Ale ano. To nemůže být pravda. Ale ano. Je v ní ta tvoje kulka. Ty jsi si ji nenechal vyndat? Naivo. Přece nesvěřím korpus delikty, pro tebe tedy předně duličný, do rukou lapiduchu. Můžu ji vidět? Ani omylem. To bys mi nejdřív musel dostat z té bundy. Žádný problém. Mám dojem, že bych ji taky mohl potřebovat. Přece bys nepoužil násilí. Ale proč ne? Už moc červenalo oko. Určitě se na to těšíš. To ne? Druhý útok nebyl v plánu. Neboj, já tě nesklamu. Bundu dolů. Ovládej se. Bundu dolů. Mám ti pomoct? Pomoc! Já ti dám kulku. Ale ta bunda se hodí. To okrade bez děláka. To je policaj tohleto. Nebo ho zastřelil, ne? Spravedlnosti bylo učiněno zadost. No a můžeme si vzít tu láhev, co potřebujeme. Ještě něco tam zbylo, nějaký alkohol, my jsme ho zastřelili, asi jo. Výstřel jsem neslyšel a on je natažený. Podíváme se na stanici, jestli něco nového na nástěnce. A jestli někdo ptal, jak dlouho budu hrát. Hočku a půl, takže ještě tak půl hodiny teda. A tady asi nic nového nebude. Tady máme telefony. No máme tu flašku, zkusíme to dát. Do auta, jakoby, že bychom tím zkusili jako benzín, že se to zapálí. Jako pohonná hmota. Myslíte si, že to zabere? Nebo to vyměnit za ten kanister, že to taky hoří, ať si zapálí tou flaškou. Ať nám dá ten kanister s benzínem. Že jo? Asi. Já to jako nevím, no.
Ty starý auta, ty se dali jezdit na cokoliv, ale ty novější, já nevím, co to má za auto. Že jsme jeli jako na líh. Ne, kde je ta mapa tady? Jdeme před Samošku, zkusím to tady s ním pořešit. Se to půjde, dáme mu tu flašku. To je tohle? To asi nejde. Zadržte ještě. Už mě chcete zase přemlouvat. No ale kde pak? Já jen jestli je to legislativně v pořádku. A je? Až na pár formalit ano. Tak honem. Ať mám to papírování z krku, než začne pršet. Nepřeháníte to s tím benzínem? Nepřeháníte to s tím benzínem? Čím víc, tím líp. A není plný kanistr přeci jen trochu přepich? Bude ze mě báječnej ohňostroj. Já bych mu dal něco jiného místo toho. Tady řekneme, že bych byl nerad, aby kvůli němu chytli okolní domy. To bude dobrý. Já bych nerad, aby od vás chytili okolní domy. Slibuju, že nic nezapálím. Jak to můžete vědět? Dám si pozor. No to nestačí. Tak co s tím uděláme? Možná, kdybyste to zkusil z láhví lihu, že bych měl pochopení a přivřel obě oči. Jenže kde teď honem sehnat láhev lihu? No, náhodou bych tu i nějakou podobnou měl. Výborně, tak honem sem s ní. Tamhle už se to zase mračí. Za ten kanistr. Dobře. Z ruky do ruky. Dobrý. Máte moje požehnání. Zapálí se, bude hořet. Do smrti vám to nezapomenu. Tak si to užijte. Do smrti to nezapomenu, sebevrat. To je hezký. Velký svinčik. A stavte se na pohřbu, kdybyste měl cestu kolem. Takový černý humor správný. Je, on se zapál, bo tam ten oheň tam byl. Pivíčko, pane? Jasně. Mi děláte chutě. Já se musím tady dobrý, pořídit stačí, nějaký. Já jsem na diet. Ve středu budou. Přijde ona a on by na sucho asi chcípl tady. To tady hodil Jakub, no. To já si snad ještě skočím někam. Oni ty hospodě mají furt otevřeno, abych se tam ještě zašel. Pořád slyším Marge Simpsonovou. On má ten hlas, no. Teď je, on mluví jak tu Marge, no. Víte, tak dobrý, tak teď jdeme k tomu autu. Pivíčko, pane? Lábus je prostě lábus, no. Dobrý, stačí, já jsem na dietě. Takže jdeme Páň, domů. To byla dálka. To byla dálka, no. Natankujem. Jsem praotec všech poudů, jo, teda, to už bych měl plnovou saž na zem, ale. A sedneme a jdeme k Salaši, teď už tam dojedeme. Super. Kape voda, hele. Kape? No to je blbost. Pumpy přece nekapou. No, tahle kape. Tady je zámek. A zatím je... Teď už bude doslova třískat. Celá chalupa se zapála. To potřebujeme uhasit asi teďko. Vlez do kurníku? Tam je... Jauwajs, ty seš mi nějakej divokej. Marče Lábus, no. To jo. Jdeme za Bačou. Co někdo namluvil Baču? Dobrý den. Tož dobrý. Ťukal jsem, ale nikdo neotvíral. Už to tak bude. A tak jsem vešel. No jo, tož jinak jste haní nemoh.
Jo, on nám napsal ten dopis, no, na základě inzerátu. Přišel jsem kvůli tomu dopisu. Až si kecněte zadnicu na nějakou seslu, ne? Moc jich tu nemáte. Tak hoď musíte postať. Stejně jsem tu jen naskok. To musí být blažená. Ne, nerozumím. To ona na beton píše, že přijede s tím svým Jurou. Vůbec nechápu, o čem to tlacháte. Já jsem od policie. Jdu za váma kvůli tomu dopisu, co jste mi poslal. A tak, já myslel, že jste počťák. To zas blažená zkesledo. Zřejmě jste mi chtěl něco říct. Tož hasí to tak bude. Tak co je něco ví o tom únosci? Nevíte něco o tom únosci? Aby ne. Izer myslí, že to... Ten tady nedělal, aby. A pár najec! Zas? No jo! On je sviňucha nenažraná! Takže je to chlap. Jak vypadá? Tož nemohu složit. Temšeru ho nikdy nezmeršám. Chodí sem často? Tyk o tém melu porád. Poslednou dobu seru té moje slépky, veď sa enem preň ho! Kdo ho namluvil? To by mě zajímalo. Máte hezkýho psa. Máte pěknýho psa? To jo, pěkný on je. Ale je nějakej divnej. Ani se mě nepokusil kousnout. Pane, to on belík nikdy nikoho nerafnul. Ale divnej to on je. To máte pravdu. Nesnědl něco špatného? Tak v tém to určitě není. Tož to bych musel vědět. Když myslíte? Abych nemyslel. Iť on žere ze stejného taléře jako já. Chápu. Kouzlo venkova. Ono to možná bude v tém jeho pití. Proč? Je to přeci jen nemá duša. Lidi, já jsem uvařila. Pojď na večeři. No, to ne. Dáváte mu do misky slivovici? Hobby s moctem! Chlastají rovnost, nemíš ona! Děláte z něj pěknýho závislá. On je božrali ten pes. Ale nikdy nikoho nerafne. Kape mu studna. Koukal jsem, že vám kape studna. Co to blantáš, ogare? Podli studny kapo. Opravdu vám kape studna. To je pěkná békovina. Tak se koukněte z okna. To bych se koukal, studny nekapo. Ať se mi náhodou přizná. Nechcete se mi náhodou přiznat? Tož a přiznávám. Já, baran tupy, jsem si myslel, že jste odpočty. Tak dost tý komedie. Tak zahned nemusíš kvůli tému čertit. Já to myslel v dobrém. Jen jestli, jinak bych vás musel zatknout. Ty, nedáš si se mnou doušek slívky? Rád bych, ale... Jak ale? Kochni sa na ňa. Já jsem zdravý, jak ten burgán. A proč myslíš, že tomu tak je? Protože pijete tu svoji slivovici. Se ví, srdce mám jak zvon a játra jako kámen. Asi odolám. Konec konců jsem ve službě. Nečko, co ty okaři nějaké vyměklé. S pánem Bohem. Co s tím psem? Dáme mu něco? Můžeme tady něco použít? Asi ne. Ještě zkusím pokec. Tak mě tu máte zase. Co pak? Ale belý knejčko zaspal. Necháme ho trochu schrupnout. Tak já přijdu pozdějc. Tak nic, tak jdeme před kalupu. Kape? No to je blbost. Pumpy přece nekapou. To musíme vyřešit to kohouta. Já bych se rád dostal do kurníku a on mě nepustí. Zastřelit Jauweis, ho. Jauweis, ty seš mi nějakej divokej.
To asi nepůjde. To... No pistoli mám, zkusíme to. Vystřel na kouta, hej, ono to asi v Krištofe půjde. Kolik už jich zabil tady? Toho u popelnice, potom ještě nějakou. No. 4 možná. To on furt někoho zabíjí, teda. No to je úplně, ten je rozstřelený celý. Ty vole, jste přišli o šamstra tady. Jedinej samec. Vezmem vejce. No, to něco udělám pak s tím vajíčkem. Ta cvičí na kruhách, jo, ta slepice tamto. Leží tam v oboře, nožky má nahoře. To jo. Je něco s tím vejcem, nacpeme to vejce do pumpy tady, aby to nekapalo. Můžeme to ne, ucpat. Zkusíme použít vejce, nejde. Můžeme nějakou kombinaci na to vejce, nemůžeme. Čemu mi bude to vejce? To je normální horor tohle, vy. Máme doma kohouta, ten nám sere do kouta. Já mu říkám, ty vole, běž se vysrat na pole. To se krásně rýmovalo, Pavle, vidíš? To si teď složil, vy. Dvě zvířata a jednoho člověka po bábě střílel. Dvě zvířata zastřelil jednoho člověka a střelil po bábě, jo? No. Ale on zastřelil dva, on zastřelil toho bez nějaká za rohem na policejní stanici a pak ještě v popelnici, co byl, to taky zastřelil. To jsme měli minule. Pak jsme nechali tu popelnici odklidit přece. To zabil dva, ne? Nebo to byl ten samej ten bez dělák? Nebyl, to byl jiný chlap v té popelnici. Co s tím vejcem budem dělat? To byl ten samej, tak ono nezastřelil teda. On se jenom schoval do té popelnice, když slyšel střelbu. Tak pak jenom zastřelil jednu. Tak on nakonec zastřelil. No. Já se asi podívám do návodu, tohle já nevím. No. Já se mám vrátit domů, vzít si pláž, udělat nějakou štěnici, vyčistit odtok. Ježiš, to bude doma práce. Kolik to zbývá? To je dlouhý den tohle. A pak máme poslední. No to ani nedokončím dneska ten jeden, ten druhý den tak. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili. Tady to. Poldu. Jestli je to žádný paskon, je to zdarma. Vykřičník o té mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Posílám vám pravidla do chatu, pro toho, kdo to neznám. Můžete hodnotit a hlasovat. Tak ještě uděláme doma. To zkusím tady všechno zkombinovat. Tak jdem. To tady už jsme hotovi. Teda.
Není ještě něco? Petlna v pokoji? To budu muset nějak zkombinovat. Zkusíme takhle točit, jestli mi to něco napíše. Na to umývadlo mě. Co nám to tam píšou? Ten? Máme si vzít plášť, ten už mám. A tam je ukrytá štínice. Zvonem ze skřínky nad umyvadlem. To už máme ten zvon? Máme. Pročistit umyvadlo. Super. Bordel. Seberme dráty. No a budeme čistit dál, protože to, tam je toho bordelu víc. Nic. Už nic. Tak zkontrolujeme ty dráty. Máme dráty. Ty by se mohly použít tady na to, na štínici. Nejde. Nebo tady? Taky ne. Tráty, štínice, baterka, použít na baterku. Musím něco takového vyrobit. Bunda pro bezdomovce. My budeme mít takový odposlouchávací tajný zařízení asi. Poprvé našel vlasy na podruhé drátky. Aha, ty vlasy už jsme měli předtím, proto už to znovu nešlo opakovat. Já už jsem to teda jednou jakoby se snažil čistit. Teď babičin přehrávač tuškové baterky, ty už máme. A už zbýval jen dosáhnout na knihu pro kutily. No ale to já nedosáhnu. A pak už to mám, musíme mít tu knihu, ta nás to naučí. Kde pak tam nedosáhnu? No, to... Jak my jsme to vyřešili, aby jsme si vzali? Já mám pocit, že my jsme lezli po ty kice nějak, že ona vyrostla. Tam to není napsané v návodu, jak získat tu knihu. Použijeme tu konev. Zkusíme ji jako... Pustíme vodu. Zkusíme tu konev naplnit. Vodou. To nejde. Potřebuješ koupit kapky na kytku. Aha. Musíš do nové lokace. A to nemají ve Zvevery Maxu. Musím nejdříve sehnat příručku. Sehnat příručku. Tady jsou naučné knížky, ty jsou mi k něčemu. Takže musíme jít do redakce. Ale tady v návodu psali, že už si ji můžu vzít.
Jo, tady nenapsali, že si můžu vzít. Tady napsali, že už mi zbývá jenom dosáhnout na knihu. A to nedosáhnu, ale napadlo mě jedno šílené řešení. A to je zajet do redakce, přečíst inzeráty. A tam bude nějaký sex shop u krásné uličky. Aha, takže tady to ještě nevyřešíme. Tak to jo, tak musíme do redakce. Redakce novin Paranoia Express. Tak a přečteme si inzeráty. Právě se vám naskytla velkolepá šance. Neváhejte a zajděte do nově otevřeného sex shopu Hrabá Líza. To bude velký ono. Výběr pro pány a ty kapky, to nejsou obyčejné kapky pro rostliny. To je nějaký afrodiziakum takový, který postaví všechno, co může, i kytku. To bude nějaká taková, víte co? Přihlaš se i ty do klubu přátel UFO. Tohle už je zbytečný, to už jsou ty starý inzeráty. Dobrý, tak my pojedeme teda do nové lokace. Počkej, tady je naše auto. Krásná ulice, to bude ono asi. V krásné ulici bude ta Líza. Do prdele, zabouk jsem Hrava. Si klíče. Pokecáme. Kde je tady? Prosím vás, kde je tady? Rovně? A pak doprava. Jak víte, co hledám? Jsem totiž kouzelný dědeček. Už zase začínáš, Monty. Dohodli jsme se snad, že nebudeme dělat hlouposti. Promiň, Kristofe. Prosím vás, mohl byste zopakovat otázku? Ptal jsem se, kde je tady. Rovně a pak doprava. Ale teď nevíte, co hledám. Ale vím. Jak to? Dnes jsem totiž kouzelný já. Střílíte si ze mě? Vidíš, Monty, kvůli tobě je pán celý zmatený. Omlouvám se, nechtěl jsem vás dezorientovat. Dnes skutečně kouzlí Kryštof. Cože? No dnes přeci začíná sudý týden. Zákonitě tedy musí dnes kouzlit Kryštof, a ne já. Dobře. Jak se teda dostanu? Rovně a doprava. Dobrá, ale jestli tam ten obchod nebude? Obchod? No jaký obchod? Ne, tak teda znovu. Hledám obchod zvaný Hravá Líza. Nemáte tušení, kde ho najdu? Měl by být někde poblíž. A tak, my mysleli, že tu vyšetřujete nějaký případ. No, to jo. Jak jste na to přišli? Jednoduše, já jsem totiž... Vím, jste kouzelný totiž dědeč. Kouzelní dědečkové, nemám pravdu? Ne, kouzelný je jen Kryštof, já budu zase až za týden. Dobře, když teda víte, kdo jsem, tak kam jste mě to posílali? Myslel jsem, že schádíte nějaké informace, ale když říkáte, že pátráte po Hravé Líze, tak ta je... Samozřejmě, že scháním informace. Ale říkal jste, že hledáte Hravou Lížu. To je pravda. Já to taky slyšel. Tak vidíte, slyšel to i Monty. A to i přesto, že dneska není kouzelný. Co jsem říkal, to jsem říkal. Mě teď zajímá, kde je ten únosce. Únosce? Tak vypátráte po únosci. Samozřejmě. Tohle jste nevěděli? Já ano. Tak dobrá. On ano, protože je teď zrovna tenhle týden kouzelný. Teď by mě zajímalo, kde je ta Hravá Líza. Teď by mě konečně zajímalo, kde je Hravá Líza. Vy opravdu hledáte Hravou Lízu? Bez pochyby. Tak on hledá Hravou Lízu, Kristofe. Ty myslíš, že měl na mysli ten obchod? No to si vážně myslím. Ticho. Jsem tu snad pro smích? To já přece nemůžu vědět. Sám byste měl vědět, proč jste sem přišel. Kristofe.
Ty snad víš, pro co tadyhle pán přišel? Vím, ale pro smích to určitě nebylo. No, tak mu přece poraď. Nevidíš, že chudák tápe? Tak dost. Ptám se vás naposledy a nepokoušejte se mě zase zblbnout. Kde je obchod? Hravá Líza. No, vidíte, že jsem to věděl. Tak vidíte. Teď, když víte, co hledáte, hned je to snaží. No nemám pravdu? Přejete si ještě něco? Řekne mi už konečně někdo z vás, kde je ten zpropadený obchod. Oni jsou senilní ty děci totiž. My jsme vám to ještě nepověděli. Já vím, oni mají Alzheimera, takže. To. Rychle musíme napravit. Hravá Líza. Co mu je? Usnul. Já už asi z toho taky ucnu. Tak mi to dopovězte. Ví aspoň. Tak mi to dopovězte vy. To nejde. Proč? Nerad bych Krištofovi skákal do řeči. Nemá to rád. Vždyť usnul. Víte to tak jistě? Stačí se na něj podívat. Třeba nás jen zkouší. Jak tak na něj koukám, bude nás patrně zkoušet ještě hezky dlouho. No tak, nevymlouvejte se a povídejte. A to je právě ta druhá věc. Cože? Já tu cestu totiž zapomněl. Ne. Ba jo, zapomněl. Určitě to není složitý, jen si vzpomenout, ach, ta skleróza. Tak si sakra vzpomeňte. Na co? Na tu cestu přece. Na jakou cestu? Ne, na to se musí jinak. Tak ho sakra probuďte. To není jen tak. Přece jen je už dost starý. Je možný, že by ho z toho mohla ranit mrtvice. Třeba ho právě teď ranila a vy tu se mnou jen tak klábosíte. No tak, strčte do něj, třeba mu ještě zachráníte život. Myslím, že nevypadá jako když bojuje se smrti. Jak to můžete takhle říct? Jste snad doktor? Ano. Aha. Tak ale v tom případě se nemáme čeho bát. Stačí, když do něj jen tak šťouchnete. Ne. Jenom trošičku. Ne. Zapískat, odkašlat, šťouchnu já. Tak do něj šťouchnu já. Opovažte se. Nesnáším pohled na krev. Co si to o mě myslíte? Jen se nepřetvařujte. Už jsem viděl hodně detektivek. Nesmíte zas všemu věřit. Tak můžu? Nic se mu nestane, slibuju. Dobrá. Budu se řídit vaší radou. No, sláva. Nebudu všemu věřit a začnu u vás. Sakra. Zapískám. Tak zkuste zapískat. No, to je mi nápad za všechny peníze a vůbec, proč nepísknete sám? Zapomněl jsem si píšťalku. No to neumíte písknout jen tak? Umím, ale k tomu potřebuju píšťalku. A já myslel jen tak, pusou. Jak? Takhle. Hravá Líza je hned tady napravo, za tím šedým barákem. No, to vůbec už mi odpověděl. A kvůli tomu jste mě tu tak dlouho zdržovali? Zbohem. Ty vole, to... Některé ty rozhovory jsou strašně natahované. Jak ten byl hlídáč na tom cvičišti, tak tohle, ty vole. Než z dětka vymámíte, kde to je. Ty. Ale dubbing skvělej, ale to jo. Pája Friček poslal do Nightmare. Díky, Pájo, dáme srdíčko tam. Dubbing to má hezký, no. Honzovi se líbilo video z Itálie, třetí díl, kdo neviděl, můžete si pustit. Tam už je to finále, jak už jdu cestou k domu. Já už si má ani kecat nechci snad. Oni mi to už řekli. Tady, hele, Kytka, ta se bude hodit pro tu nadrbanou. No, takže potom si můžu dvořit. Krásná kytice, no super. Tak jít k hravé Líze. Hele, vole, fízl. Pavle, ty nevíš, co je dneska za den?
Dneska je 1. dubna, no. A co se stalo? Pařan Paja Friček daroval 10 korun českých přes superchat. Velikonoce, no, ale taky je apríla dneska. No, já jsem nikoho nenachytal asi. Tak, tady bych odsud pokračoval příště, hele. Jo, to bude dobrý s těma pankáčema a pak se dostaneme. A Hravá Líza, to je myslím sex shop, že jo? Já mám pocit, že jo. A to bude zajímavé. Uložíme si to na volnou pozici, tak. A budeme pokračovat příště. Já se kouknu, jak jste hlasovali, kolik jste tomu dali. Naše hlasování dopadlo následovně. Můžeme se zvětšit už. Byl to teda druhý gameplay. Dva byly pro jednu, pět pro dvě, osm pro tři. Získá to maximum. Tak určitě kvůli tomu dabingu. A nejenom kvůli němu. Mně ten první díl Poldy přinesl nejlepší, protože je pěkný. Jo, ten příběh a ten humor hlavně, no. Takový správný retro. A tak to má maximum. V těch dalších dílech potom tam se snažili, jako, aby to prodali do světa toho Poldu, tak tam třeba dali i známý jakoby nějaký ty hollywoodský herce, jestli si pamatujete, a takový, už to bylo takový překomíná. Tohle ještě takový hodně český, takový správný. No. Tak. A jdu ukončit loto. Vítězem se stává a 1000 paskojnů získává Pařán. Jakub Mace. Gratuluju, Jakube. Jdu ti to připsat. No, ty jsi vyhrál i v tom, viď? Jsi měl kolotoč. Teď ty vyhráváš furt, kouká. Tak budeš mít dost paskojnů. Měl jsi 88 630 a teď máš 89 630. Nevím, jak to dělá, že furt vyhráváš teda. Renátka se jde koukat na to video. Jo, pokud ještě nechcete jít spát, kdo to neviděl, puste si to video. Můžete cestovat se mnou do té Itálie s tím videem. Jo, až na byt. Tak jo, je to moc dobrý díl tenhle. Trošku krvavej teda, no. I ty oči mu tam vždycky červené a tohle. Ty další díly nebyly tak násilné. Tohle je takový docela brutalitka, no. Tak. A jdeme dát závěr. Děkuju bronzovým členům s více než rok členstvím za jejich podporu. Silverům stříbrným a goldům zlatým, mezi které patří Petr Schiller, YouTube kanál jeho tety Eva Karliné, hraje tam na kytaru. Na YouTube. Dále děkuju zlatému Marek Schneider, Peter Porchus, Jakub Macek, E14SH, jsou zlatý pařani Gold. A speciální poděkování patří moderátorům, četařům, Pája Friček, díky za podporu. Přeju vám dobrou noc a naviděnou zítra. Zítra bychom se mohli dát nějakou novinku, nějaký mám takový. Jo? Mohl bych natočit, jak zařizuju věci, ale oni v Itálii nechtějí, ale na těch úředních místech, dokonce ani v obchodech natáčet. Takže by mi to nedovolili, ono je docela jako problém s natáčením, víš? Takže jedině nějakou skrytou kameru a tohle, no, jako není to jen tak natáčet, víš? No, se to lehce řekne a hůř se to udělá. Tak jo, přeju vám dobrou noc a naviděnou. Zdař a pář a hezký zbytek Velikonoc. Máte ještě hodinu a půl, než to skončí. Než bude druhý den.